ten náš materiál. Tak jen abyste věděli, jak moc tady fouká vítr. Já nemám culík, já mám vlasy rozpuštěný, ale nemám. Fakt fouká, myslím, že mě možná ani neslyšíte. Každopádně náš večer je u konce, nakoupili jsme pár věcí, pár suvenýrů domů, dali jsme si čaj v jednom obchodě, kde jsme byli i včera, takže už se známe s majitelem. Takže to byl velice příjemný večer. A teďka je 10 hodin, já jsem ucaprtaná, v nohách mám opět asi 20 000 kroků nebo kolik jo, každý den. A jdeme si lehnout, protože zítra nás čeká další den. Zítra mám rest day, protože už vlastně by byl čtvrtý tréninkový den, takže si dám rest, vyspíme se a budem u moře. Tak zatím, dobrou. Děti, nepoužívejte drogy. Drogy jsou špatný. Adamku, co děláš? Na hivokempu. Máme první problémky. Adámek asi z toho potápění a ze všeho, protože jsme dneska šnorchlovali a hodně plaveme a tak. Co tam cítím? Tak jsem mu dostala voda do ucha, kterou si inteligentně tím špahýlkem, takovým tím, víte, co na čištění uší, tak si ho zlačil ještě víc do hloubky a asi má zánět ouška. Takže jsme vyčetli na internetu, že pomáhá na sklidnění, protože ho to celý ucho bolí, tak jsme vyčetli na internetu, že na sklidnění pomáhá lích. Takže jsem mu tam teďka lila vodku, kterou tady máme all inclusive. Takže teďka vyklepává z ucha vodku, což je prostě běžná věc, kterou normálně děláte určitě, že jo? Only in Russia. Only in Russia. Každopádně jsem měl v plánu dneska jít koupit boty na plavání, protože jsme dneska šnorchlovali, bylo to hrozně hezký, ale potřebujeme jít trochu víc do hloubky, kdy bude víc ryb a korálů, teda minimálně já, protože Adam se už nebyl moc potápět, teďka tady dva, tři dny. Takže si pokoupit boty na do vody, bych mohla jít dál na ty korály a vidět víc barevných a větších rybiček, protože to šnorchlování je úplně super. A je mi úplně líto, že nemůžu vzít tu kameru sebou do vody, protože to je tak krásný, ten prostě úplně jiný svět. Úplně jiný svět, takže my půjdeme do města, do nějakého velkého obchodu, kde jsou prostě úplně nejlevnější věci tady. A koupíme si boty do vody. Tak my jsme dneska kromě bot do vody vyrazili i do lékárny Adamovi na ouško. Myslím, že jsme vybaveni na všechno. Pán nám předepsal, jelikož to asi mohlo vypadat, že to je zánět, tak dostali jsme nějaký protizánětlivý věci, něco na to, jak dostat tu vodu z toho ucha ven. Adamek se nemůže další aspoň tak 2-3 dny minimálně vůbec potápět hlavu pod vodu, takže jsem si koupila boty do vody zatím, jenom já budem pevně věřit, že si je potom budeme moct dokoupit taky. Tak teďka ještě jdeme nakapat. Je 10:30 a jdeme spinkat, takže dnešní večer byl spíš takovej. Zachraňme Adámka, protože ještě pan v lékárně nás totálně seřval za to, že jsme mu lili tu vodku do ucha, protože nám řekl, že to je úplná kravina. Je to jako pravda, když se nad tím člověk zamyslí, že prostě na zánět lít vod, alkohol. Asi úplně není ono, ale prostě na Google to psali na několika místech, tak jsme tomu jako věřili, nám to psali maminky z Česka, že to máme udělat. Tak jsme to udělali a pan nás seřval. Ale tak vypadá to, že jsme to nepřihoršili a teďka už tomu jenom přilepšíme. Takže kapičky a dobrou noc. Já vám musím něco říct, já mám z toho strašnou radost. Já jsem se vydala dopoledne šnorchlovat, i když bez Adama, protože on vlastně do vody nemůže kvůli tomu oušku, tak jsem se vydala sama šnorchlovat. A plavala jsem tak kolem hotelu úplně jako tam tak jako dozadu za bojky a i když jako jsem měla maličko strach, protože byly docela vlny, ale říkám si, že prostě chci to prozkoumat, tak jsem tam plavala a našla jsem úplně nádherný korály, prostě žlutý, růžový. A našla jsem Nema i s jeho tatínkem, prostě tam plavaly dvě rybičky a tam jsem třeba na té vodě ležela tak 10 minut a jenom jsem se dívala, jak se otírají o tu rostlinu a jak tam spolu tak žijou, to bylo tak krásný, a z toho strašně ráda jsem z toho úplně taková jako nabitá energií. Takže tak, takže dopoledne vždycky ráno běh, snídaně, potápění, teďka půl na lehátko, pak oběd, fitko, taková klasika. Fakt ty dny jsou všechny úplně stejné a já věřím, že z těch střípků, co vám tady z dovolené ukazuju, si to prostě poskládáte všechno.
Ještě jsem vám chtěla ukázat to, že prostě tady fakt stačí na ty lidi být milej a oni by se úplně rozdali. Je to fakt jako neskutečný, zkuste to, prostě tady fakt, oni asi nejsou úplně zvyklí od těch turistů německých a ruských, že by se na ně usmívali a tak, tak úplně stačí prostě být na ně milej, pozdravit je, zeptat se jich, oni se vás zeptají, jak se máte, tak jim prostě slušně odpovědět, zeptat se jich, jak oni se mají. A vlastně úplně první den tady uklízí takový úplně mladý kluk, on co to rozumí anglicky, ale uklízí pokoje a tak dál. A já jsem první den mu dala přehezky, uklidil fakt jako úplně normálně hezky uklidil, tak jsem mu dala dolar a od toho prvního dne on nám pokaždé ten pokoj uklidí úplně hustě, prostě staví nám tady, jak už to nevím, protože jsem jeden ručník použila, ale vždycky nám tady staví prostě labutě z ručníku a koukejte se tady na ten stoleček, tak úplně tady poskládal prostě papíry, poskládal krémy, prostě neskutečný, fakt úplně zlatý a vždycky, když uvidíš, že jsem na ten pokoj, tak utíká s ní, že to věci je všechno v pohodě a tak. A fakt to tady takhle platí všude, my vždycky prostě na pláži a takhle tady hodně chodí. Hodně těch Arabů chodí a nabízí různý, já nevím, surfing a prostě potápění a výlety a tak dál. A my si nic nekupujeme, ale vždycky se nějak pokecáme a takhle. A oni jsou prostě hrozně milí a vždycky nám donesou kokina a jsou takový, že už nás znají, protože asi moc lidí tady s nimi asi nechce povídat. A je to fakt úplně strašně zlatý, takže pokud se chystáte do Egypta, tak buďte na lidi milí, povídejte si s nima a uvidíte, že prostě se vám to potom všechno vrátí, protože jako fakt on nám to tady prostě poskládal všechno. Prášky, prostě na podle barvy aj. Krásné ráno, dneska teda doslova ráno, protože je asi 5 hodin a 10 minut, 5 hodin a tak nějak. My jsme se rozhodli, že si dneska přivstaneme a vydáme se podívat, jestli stihneme východ slunce, protože jsme na té straně, kde by teoreticky mohl být z hotelu vidět. Takže tady jdeme tak výklenek, co tady je, abychom se mrkli, jestli to stihneme. A potom se vydáme si asi zaběhat nebo něco takového. A pojďme dneska dřív na snídaní, abychom měli další den u vody. A vyspíme se u vody, takže vůbec není problém. My máme dneska asi 4 dny dokonce, tak nějak. Je úterý, my vlastně jedeme domů v sobotu, takže to docela utíká. Send me your location, let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through. Send me your location, let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through. Tak nakonec měli docela štěstí, i když jsme neviděli to sluníčko hnedka spoza hory, nebo spoza toho ostrova, tak potom nakonec jakoby vyšlo nad těma mráčkama a pomaličku šlo nahoru, takže to bylo moc hezký. Takže mám radost. A teď se jde. Tak my máme dneska asi rekord, protože koukejte se, jaká už je tma. A my jsme teďka teprve přišli z pláže, je 6:30, protože dneska my se chystáme na večeři trochu někam jinam, jelikož vlastně v ceně celého toho pobytu máme 3 večeře ve 3 různých restauracích, v rybí, v orientální a v italské, které jsou všechny teda jako tady v součástí toho komplexu, ale je to prostě speciální, protože třeba si udělat tam rezervaci, máme vás tam obsluhou, není to s formou švédských stolů a dneska právě jdeme do té rybí, jdeme na 8 hodinu až, takže o hodinu později chodíme oběžně na večeři, proto jsme zůstali dneska díl na pláži a vyrazíme dneska na večeři zase trochu jinou, určitě vás vezmu sebou, natočím, co budeme mít za rybu, uvidíme. A vlastně ve čtvrtek potom jdeme do italské a v pátek do orientální, takže jsem na to moc zvědavá. A dneska byl dlouhý den, protože jsme stávali vlastně na ten východ slunce, pak jsem byla běhat, pak jsem byla šnorchlovat, pak jsem byla na lehátku, pak jsme byli na obědě, pak jsme byli opět na lehátku na pláži. A pak jsme byli vlastně ve fitku, byli jsme cvičit, byli jsme zase ve vodě a dlouhý den. A už začínám být pěkně opálená. Dneska mě nějaký pán řekl, že mám hezký opálení. Mám radost. Ready na večku. Máme hlad? Nesmíš mluvit prostě. Pak mě YouTube zabenuje, když budeš každopádně. My jsme ready. Vyrážíme. Je asi něco po 7:30. Na 8:00 máme rezervaci, takže jdeme papat rybičku. Těším se. Send me your location, send me your location, send me your location.
jak se říká, do it for the Instagram. Já jsem vůbec nevěděla, že budu takhle dodřená. Jsme chtěli s Adamem hezkou fotku, jsme lezli na palmu a myslela jsem, že tak se nám držela. Myslela jsem, že prostě bude hezká, ta fotka je moc pěkná. Ale vůbec jsem nevěděla, že tam budu tak dlouho držet, že se mi to zarije a že budu mít celé tělo od krve. Nevadí. A u nás na pokoji teďka byl opět uklízeč. My jsme mu včera nechali už 2 eura. Včera tady bylo úplně brutálně uklízený. A dneska už tady nechali dětičku. Tak není to krásný. To je prostě úplně zlatý. A máme tady úplně hezky všechno srovnaný, takový hezký čistý pokoj. Ten vám tak hezky svědomitě ukážu. Tak, byla jsem nahlodla, abych tady vyzkoušela kosmetiku a že mi udělají obočí, takže celkem hezká cena, rozhodně lepší než v Česku. Je to přímo tady v hotelu. Klasicky prostě oni tady chodí pořád, ale já už jsem o tom přemýšlela celou dobu, ale chtěla jsem jít, než pojedeme, jelikož odjíždíme vlastně je čtvrtek, odjíždíme v sobotu ráno, tak už je čas, takže teďka vás vezmu s sebou tady do kosmetického salonu. Aspoň se podíváme, jak to vypadá a podíváme se, jak bude velký rozdíl v mém obličeji. Tak, mám to za sebou, nevím, jestli je to vidět, ale já mám pleť úplně jako miminko, úplně takovou hebonkou. Záběru jsem nepořídila při té kosmetice, protože nebyl čas, protože jsem ležela a měla jsem masáž a bylo to super. Měla jsem 3 pleťové masky na pařování a patrhla mi obočí a potom mě asi 20 minut masírovala obličej a krk. No bylo to fakt super, trvalo to asi hodinku a 20 minut, docela dlouho. Ale bylo to strašně fajn, jsem ráda, že jsem do toho šla, že jsem zkusila něco trochu jiného tady v Egyptě, protože jsme vlastně s Adamem, my jsme chtěli jet na nějaký výlet, na šnorchlovací, ale jelikož má to ucho, že to pořád není úplně ok, tak to nechceme riskovat, aby se potápil. Takže jsem místo toho, že bych si zaplatila šnorchlování, tak jsem penízky dala za takovou holčičí věc. Ale fakt úplně, měla jsem kolagenovou masku a mám úplně krásně čistou pleť. Jdeme na pláž, já se potom ještě budu vracet do toho kosmetického studia později večer nebo odpoledne, protože mě ještě budou barvit obočí, které teďka dělat nemohli, protože by to mohlo mít nějakou alergickou reakci s těma maskama. Takže potom později ještě půjdu na obočí a jsem spoko. Máme poslední 2 dny, takže si budu užívat a čerpat sluníčko. Myslím, že opálení docela dobrý. Your location, send me your location, send me your location. Tak my máme za sebou čtvrteční večeři v italské restauraci. Asi jste viděli záznamy, jak asi moc italský to bylo. Čekali jsme na jídlo, vítr. Čekali jsme na jídlo asi hodinu a 10 minut, nebo tak nějak. A ještě to byla spíš taková jako placka, jen se sýrem. Takže tak, a teďka tady Adam už domluvá. Jedeme do města, jedeme do Hurkády se ještě podívat, třeba poslední 2 dny. A chceme se tady podívat. Chceme si ještě zacestovat a mrknout se. Se podívat do Hurkády. Máme teď poslední 2 dny, zítra to nebude čas, zítra už máme hrozně krátký spánek, protože vlastně po půlnoci hnedka jedeme, už letíme pryč. Takže dneska je poslední možnost jet se podívat do Hurkády, utratit poslední peníze, podívat se po obchůdka, bude cenu, sama. A Adam si opět povídá za všema lidmi. Let's keep personal. I got a lot of cool spots that we can go. Tell me what's the move and I got you. I'm only acting like this cause I like you. Just give me the vibe to slide then. Oh, I might make you mine by the night then. Send me your location then. Send me. Náš večer se opět obrátil trošku jinak, než jsme čekali. Dorazili jsme do Hurkády, prošli si pár obchodů a v jednom obchodě já jsem si vybrala tady takový řetízek, který se mi moc líbil. Pán za něho chtěl asi v přepočtu 1200 korun českých, takže jsem se s ním začala smlouvat. Už mě to jde po těch 10 dnech a usmlouvala jsem to na nějakých 300 korun, takže myslím, že docela dobrá práce. No a my jsme s ním zabavili trošku, řekli jsme mu, že si potřebujeme vybrat peníze. On se tam šel k bankomatu, aby nám ho ukázal. A zjistili jsme, že nám nejde vybrat peníze, jsme tam ještě lítali.
a zjistili jsme, že Adámek má expirovanou kartu plativní, takže jsme si nebrali žádný penízky, že ano? Takže ještě o taxíku. Ano, jsme dneska zpátky, tak jsme po cestě zpátky potkali ještě na ulici jednoho kuchaře tady odsud z hotelu, který nás poznal podle náramku a šel za náma pokecat a poradil nám, že pokud jdeme taxíkem, takže rozhodně nemáme nikdy zaplatit víc než 20 egyptských liver. Jenom abyste věděli, tak my první den jsme zaplatili 10 euro, což je v přepočtu kolik? 200, takže jsme zaplatili o 180 liber víc, než by se mělo. Takže takhle tady natahuju turisty, že zpátky dneska jsme jeli opravdu za 20 egyptských liber, což je asi 24 korun českých. Takže tak, jenom abyste věděli, že pokud se chystáte do Hurkány nebo kamkoliv do Egypta, tak se hlavně ne, nebo a to patří, platí podle mě i v Turecku a v Tunisku a tady v takových zemích, tak vždycky smlouvejte cenu a zeptejte se nějakých místních, kolik to stojí. To je tip ode mě velký, vždycky se ptejte nejdřív, kolik co stojí, než si něco kupujete, protože lehce stejně necháte napálit hlavně jako turisti. Já jsem budu tak maximálně na dobré jídlo, protože jsme počítali, jsme tady měli asi 15krát kuře za ten týden, nebo za těch 10 dní. 15krát grilovaný kuře. Takže jdeme spinkat a připravit se na poslední den v Egyptě. Zítra vlastně ve 2 ráno odjíždíme odsud z hotelu a v to 5.55 letíme. Takže poslední den na pláži, poslední střípky vám ukážu z dneška. Opravdu by mě strašně moc zajímalo, jestli jsem na této planetě jediný člověk, který se dokáže po 12 denní dovolené nebo 11 denní dovolené spálit poslední den. Jednoduše, já jsem nedělala vůbec nic jiného než každý jiný den, mazala jsem se všechno. Ano, já jsem se dneska úplně spálila, koukejte na to. Další věc, normálně dívejte, co mi tady vyrostlo na obočí, vidíte to? On to není pupínek, je to prostě taková bulčička červená, vůbec nevím, co to je. A vypadáme, kdyby mě dal někdo dělo. Takže asi je pak čas vrátit se do mýho přirozeného prostředí, vrátit se domů a věřím, že se dám celá zase nějak dohromady. Každopádně já už mám na sobě věci na cvičení a jdu trénovat a jdeme balit a pojedeme večer ještě do Hurkány. Spálená Lucie s tečkou nad rukem. Let's keep personal. I got a lot of cool spots that we can go. Tell me what's the move and I got you. Máš narozeniny. Všechno nejlepší. Tak, my asi za 5 hodin stáváme, ale rozhodli jsme se, že když má Adam narozeniny, dáme aspoň pivo. Takže tak. S naším kamarádem, kterým jsme se tady seznámili včera vlastně, když jsme nemohli vybrat peníze. Asi se ještě trochu projdeme a pofrčíme zpátky na hotel. Tak, my jsme se zrovna vrátili na hotel, zrovna je před 12 hodinou, což znamená, že za 2 hodiny stáváme. My jsme se strašně zdrželi ještě po cestě vlastně od taxíku na pokoj, kdy vlastně se prochází kolem všech těch obchůdků, co tady patří k hotelu, kde jsme se seznámili za těch 10 dní úplně s hrozně moc lidma a u každé jsme se zastavili. V lékárně, kde vlastně Adamovi pán pomáhal s tím uchem, jsme se zastavili na hodinu, protože je strašně milý pán, se kterým jsme si prostě pokecali úplně o všem možným. A šli jsme prostě ještě 2 hodiny sem teka do hotelu. Takže jsme úplně mrtví, vím, že za 2 hodiny stáváme, takže a ještě nás tady čeká docela dost balení, takže se jenom hodíme z prchu, dobalíme, možná si na hoďku zdřímneme a pofrčíme autobusem přímo na letiště, poletíme, vlastně letí nám to v 5.50, letíme 4 hodiny do Prahy, v Praze přesedeme na vlak a jedeme do Brna, kde do nás čeká auto. Doufám teda, že tam ještě pořád čeká a jedeme domů. Takže vám určitě ještě přidám klipy, cesty z letiště a tak dál. No a já se s vámi rozloučím. Poděkuju vám, že jste se připojili na tento fakt dlouhý vlog z dovolené. Doufám, že jsem vám aspoň trochu ukázala, jaký tady bylo, jak jsme si tady se všema pokeceli, jak hrozně milí ti, jako fakt jsou hrozně milí ti egyptští lidi, všichni. Hrozně přátelští, stačí jim ukázat ten úsměv, ukázat jim tu vstřícnost, zároveň se nenechat obalamutit, umět se hádat, stát si za svým. To je tady docela důležité.
složitý, ale to počasí je tady skvělý. Tady strašně moc věcí se dá dělat, opravdu byla strašně dobrá dovolená a jedu domů, bude taková načerpaná celou pozitivní energii. Takže vám moc díky za to, že jste se na video podívali. Pokud se vám líbilo, budu hrozně ráda, že dáte palec nahoru. Budu strašně ráda za každého nového odběratele a budu se na vás těšit u příštího videa. Tak si mějte hezky a zatím. A přejte nám šťastnou cestu. Location, let's focus on communicating, 'cause I just need